Stavte, co potřebujete? Uši, nerozťahujte. Ale vidíš, šil každému, ale většina... Čo to svičí? Má tam zrychlo. Dá tam domy. Repák. Povedz nejakú žatercu. A ty by všetky to spíš. Ja. A kdo bude spínat? Takú starú nejakú. Starú? Starú, ale teda ozaj starú tam. Ale víš, čo mi povieš, to sa pýta? Počkaj, ja som na tú hlavne, zapamätaj si. No, nie, piči. Jak to išlo? I v Hodoníne jarmada bí. Nepovám. A ja sem tam. Jaj. I na něm být. Ale i byla na něm i má milá. I prodávala i rozmáry. Ale i byla na něm má milá, ale prodávala rozmáry. Ale široký je, ale široký, ale šila jsem ho, a ale šila jsem ho, ale velice. Šila jsem ho, jako muzice. Ale šila jsem ho, velice. I šila jsem ho,